Zdůš lidi, já vás zdravím a vítám vás u druhého dílu u mapy Paranoia 2. Už jsem si to konečně zapamatoval. Čus lidi. Je tady se mnou i Maty Brezina. Který už pozdravil. Jo, přesně tak. Tak jsem se zakuckal, no. Tak skončili jsme minule tady, někde, nevím, ve tom stromě nějakém. A vydáme se do toho, ne? Na to. No, vydáme se prostě dopředu. První, to je obraz, tak já to prohlídnu. Čistý. Čistý, nic tam není, jo? Mm-hmm. Tak to stačilo, no, kdyby jsme vylezli, pojď, kdyby jsme vylez tady nahoru, tak uvidíš, že tam nic není. A to asi nemáme tady tři postýlky. Najít nějakýho fanouška, nebo Petery asi dokonce. No, tak či, ha, já si tohle zase se sundám. No. Mám creeper head. Já mám 4 zlatý mrkvě. Teď ti nadvu, do. Do ruky. Tak jo, ej, jdem něco dělat, jo, jdem něco dělat, je tady něco nějaké, zase to vařit. Oh, zlaté jablko. No. Tady je banda vesničanů. No, je jich tady celkem dost. A, no dobře, takže tady v tomhle domečku není nic, takže se přesuneme dál. Počkej, tam dole byly i dveře. A je tady páčka. Která něco udělala, ale nevím co. Tu se, tady, pojď sem, tu se otevřelo něco. Oh, sexy. Ale je to furt pod vodou, takže. Tady už máme nekonečný ten. Nemáme, já ho nemám teda aspoň. Já mám. Ty nemáš totiž tu helmu, víš? Jako? Kterou si dostal. Pilot helmet mám. Počkej, water briefing, jo, počkej. A! Sorry, já jsem, kšt, uhni. Co se stalo? Kšt, uhni. Běž pryč. Já už jsem to zmačkl. A počkej, jdi pryč. Co tam je napsáno? Power počkej. Source. Power source termination. Terminát. Termin. Tam to. utíkej. Lavej, rychle. Nic to nedělá, že? Jako něco se otevřelo, nějaké pistony jsem slyšel, ale... rychle. Plavej, no. Jo. Schych jsem to. Něco se... Či jak je tady zavřu, půjdu to říct. A sakra, hezky jsem to. No. Něco se stalo s ním. Počkej, co je tady na té terase? Že by se třeba houpačky. Pískoviště. Hele, česko. Truhla. Dva gold nuggety. Tak jo, jdem dál do dalšího baraku, jdem prozkoumávat. Tady je nějaký? Co? Tady je nějaký barák. Však jo? Tam, na druhé straně. Já jenom tady musím přeskočit přes ten obsidianový něco. A tady v tom obsidianu, počkej. Hej, nevíš, co jsme udělali? Co? My jsme vypli ten beacon. Aha. Jo, tam v té knížce jsem něco psal s tím, s no, power musíme, něco. Jo, že musíme vypnout ty beacony, takže ten jeden jsme vypli, tak teď ten druhý. Já, pokud nemáme, prohledáme to tu ještě třeba tady budou ty. Tady, hele, počkej, tady jsme to pořádně ani neprohledali včera. No právě jako. Včera, minule. Speed a regeneration, speed. Chceš speed? Nepotřebuju zatím. Či tady ještě něco? Tu jsou dvě postýlky, jo, to tady do ty. Apt. Hele, jo, to je světlé. 201. Apt 201, co to znamená? Apt 202. To budou asi nějaké pokoje. Jako, apartmán, že... apartmán. Jo. To jsem chytrý. Jo. Botky! A chainy, botky! A to masíno nemá. Don't hack my computer. Co? Přečti si ten command block. Mě to, já to mám poslední jenom given, že jsme dostali 10 levelů. Tak kde seš ty? Au, tady. Tam si to přečti. Co, kde? Chceš dárek, Tomasi, no? A kde? Tady! Jo. Ten command block, klikni na ně pravým. Please don't hack my computer. Dobře. Tak jo, jdem dál. Tak, nahoře už jsem to prozkoumal, tam nic není. Tam už tam byly dva poušny a ty jsem oba dva zebral. A jaký tam byly? Počkej, já hraju na PISUL a máme hrát na čem? Na normálu, že? Na adventure mode. Jo, to hrajem, ale... Ale to se nastavilo na normál, když si přece v tom úvodním, když jsme otevřeli ty dveře, když se otevřeli, ne. Jo, no.
No ale to, že já jsem měl za prepisu, víš, já jsem, hele, pačka, bum, jasně, já jsem věděl, Ender Ender šestka. čísla, co tam bude? Co tam? Stolbe! Sexy, žena, Budem, jak mám být. já si ty snow boli nechám. Já si sem hodím ten Minecraft a ty moje hadry a asi ty golden keraty. Doufám, že tady někde bude, ty vole. Hele, No, pustíme si to ten je. epický song tady. Tuc, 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 tuc. tuc. Dobré, čia. No, dobré, jdem. Nebude tady obraz, tady v tom obrazu asi nebude nic, jo, to nebude nic. Tady na Tak teraz. jo, takže, tak Yes. asi úkol, a, Yes. asi úkol jsme splnili, ale to je další čestka. Tomasino, Ano. Jaký se? A pomoc, zombík. A koukej na Creeper. mě. Já vidím zombík. Jo, ty máš i skeleton hlavu, jo. Budu No dobře. řezník. Tak. Ježíš, ta hudba mě začíná pít. Já ji mám naštěstí potichu. Tak jo, jdem to. Jdem dál, jdem vypnout ten druhý výkon. Počkej, tady pojď, tady jsme nebyli. Já jsem byl všude. Všude jsem byl. Všechno jsem viděl. Ne, neviděl. Hop, no. Hop, ne, nedoskočím tam. Sakra. Asi bys měl napapat. Pomoc, skeleton, umři. Tak. Tady utíkáme do té pyramidy. No, s těma barvama. Psal nám do komentářů nějaký někdo, nevím, kdo to byl, už to si fakt nepamatuju. Ale psal, že máme zkusit se řadit ty barvy, jakože ta kajen, zelená a hnědá. Tak zkusíme, takže první byla ta kajen, to je tady. Aha, no tak utíkej, tak. První tahle, Pak pak tam zelená, byla. zelená, A pak tam byla hnědá. hnědá. Tak, vypne se to? Stalo se něco? Počkej, furt se něco děje. A už, jo, paráda. Vypli jsme druhý beacon. Díky ti, takže funguje to. Měl jsi pravdu. Tak. Kolik máš levelu? Já mám 32. Já taky. Tak jo, vypli jsme druhý beacon. A co teď? Teď asi Tam zpátky bylo do... jakože cíle, že jsme to měli vypnout, takže se odbít můžeme škrtnout. Co? No jo, mě... Jo, a v minulém díle jsem do komentářů zapomněl dát ten odkaz ke stažení mapy. Teď už tam je a teď už ho nezapomenu dát ani do toho, ten z toho dílu. Tak. Takže A vrátíme se, ne, úkoly, takže na. na letišti asi, ne? Ne, tak počkej, jo, počkej, když se jdeme na letiště, počkej. Tak, já jsem na letišti zpátky. Jo, tak můžeme na Aleny. Ha, no tak to jsme mohli i s tama. No, já vím. Tak jo, tak šup, jsem Let tu. us go, mně se to sekalo. A teď No. jsem furt u toho letadla a nic se neděje. Jo, už. Už. Dobré, paráda. Tak jsme někde v aléne. Tak, myslíš, že tam bude něco v těch? No, raději bych se podíval. Kuš. Nic. Op, nic. Vypadá to, že to nic nebude. To by bylo až moc, že by... Cargo Bay. Tak jo. Co, je tam něco vzadu v tom zavazadlovém prostoru? Ne. Vydrž chviličku, bav na chvíli diváky, prosím. Musím si udělat reklamu na svůj, no ne na svůj, Minery. Chtěl bych vás pozvat na náš kanál, Minery TV. Doufám, že se přijdete podívat, dáte like, odběr, a už jak už to znáte, teď mě můžete vidět na kameře. Doufám, že mě vidíte. Tak jsem zpátky, omlouvám se. Tak jo, jdem dál, tak. Co jsi zjistil? Zjistil jsem, že mi mají dát odběr na kanál a like. Dobré, nějaké knížky jsi našel, nebo? Jo, počkej, tady by měla být knížka, jako minule, ale tady není ani save game. Tak to bude A asi až tam, tak musíme až tam, dozadu někde. já nemám, já trošičku cheatuju, protože nemám načetlý chunky. Ale A... počkej, to je, počkej, já se zkusím odpojit a připojit. Snad už to teď půjde. Ty vole. Doufám, že jsi si zapamatoval port. Já ho tady mám to, já Jo, to máš mám to udělaný uložené. jako. Je, tu je safe game. Bum. Tak. No, To já tam nepůjdu bez tebe. Já to je mám teleport. jasný.
Knížka je tady, to necháme Matymu, to je jeho úkol. Co je, furt ti to za ský nejde připojit? Ne. Tak to jsi neměl vůbec, nevím to, ty máš pomalý internet, mi to jde rychle. Jo, jasný, to je určitě internet, mám plný čárky, ale nemůžu se připojit. Ne, myslím, ty to nenadčítání čanku. To není internetem. Ne, vůbec. No, tak... Jelej. Pořádky to nejde? Ne. Yep. Doufám, že se nebudu kousat jako v minulém videu. Za kým zvuk slyším, já ho teda slyším v pohodě, tak... Snad ho i ten Fraps nahrává dobře. Mm-hmm. Je, mě tady nebaví poskakovat furt. Dělej! Zdržuješ! Jo. Máme polovinu času za sebou a... Nemyslíš ty, že by nebylo lepší dát střih, než se připojím? Asi jo. Takže, asi zatím střih, no. Tak jo, Maty se už konečně připojil. A jdem dál, tak pojď. Už jsme ztratili jsme už tak dost času. Už jdu. Tady je knížka, tak ji přečti. Stihlo se i že to začalo být tma. Prejstihlo se i set... prostě tma. Jo, takže musíme zničit... Beacon. Jo, další beacon. No. Je to nějaký warehouse. Waterhouse. Já už jsem to savenul, baterie. Oh, ty jen... Musím toho enchantit. Na co enchantit? Máme 32 level. Tak tady to asi nebo enchant... Těch druhá. Oh, zombie hlava. Gold nuggety. Počkej, já ti to potom dám. Nic. Creeper hlava. Nic. Těch čestek, no tak to bude pro zkoumávání. Počkej, já ti dám. Ale 4 zlaté jabka. A tady se zkoumává. Počkej, jaký je rozdíl mezi Golden Apple a... Já mám nějaké takové, které se blížtí a nějaké obyčejné Golden Apple, kdyby vyenchantované, hele. Jo, to vím. Ty jentyčka... To je speciální, víš. Jo, to je special, já mám special jablíčka. No, ty jentyčka jsou tady nebezpečné. Botky, ale... Kancelář. Já bych tu kancelář, hej, sadím se, že když otevřem ty dveře, tak to se odpalí ty jentyčka. Hele, tady jsou gold nuggety další. A tady jsou 3 meče. Iron. Já si vezmu 2. Já mám zatím 2 plné, takže... Ta Ender česká hlas, možná můžu vytáhnout nějaký ty věci. No, vezmu si to můžeš. Golden karet. Já mám všechno u sebe, takže... Dám si sem ty retardovaný. Co je tady tahle? Oh! Budou nám na něco ty barvy tady? Ují. Jo, jako jestli chceš, tak tam je leather brnko, tak se můžeš od toho obarvit. No já nepotřebuju obarvené leather brnko, já mám svoje ironové. Asi tak. Já mám boty tady tyhle, na, tak ať máš kompletní. Yeah. Tu. Tak jo, já mám ironové, to si klidně nevím. Počkej, já to hodím. Do té Ender česky. Ale máme, tady je máš ten speed ten? Víš co? Mám speed, no. A máš 2? Bo máme, když se koukneš, ne. Tak máme jo, a už to přestalo. Já jsem měl jenom... Kdo jo, slovnes. No. A jo. No. Tak jo, tak zkusím otevřít tu kancelář, ale bacha, jo? Asi se odpalí ty jentička. Tady jsou taky. Nic se nestalo. No. Ještě hezký. Ale tu je tlačítko a máš minecart? Ne. Tady jsou, tu jsou minecarty, tak si ho tu vem. Tak jeď první, máš tu. Tak jo, tak jedu první. Když se to odpálí, tak... Bam! Bam! Čau tě tu. Tak hele, tady něco hoří. Něco, to oheň. Jo. Snad mě nevím. Jedeme. Ale v minulém díle se mi ještě lagovaly zvuky toho minecartu, ale měl jsem tohle... Vlak? Vlak? No. Kdo tady má debilní internet? Huh? Co to? Au! To bolelo. No. A to neřeče. Tak jo. Tam byla. Jdem. Tam byl sprostej nápis. Co? Kde? Tam. Co tam bylo napsané? Save game. Tak jo. Chceme to save? Já tu vidím prázdnou cedulku. Jo, já jsem koukal na to tvoje video a já jsem tam říkal, tak tady je library a ty jsi tam neviděl. You are jo, not no, allowed to be here. Leave
imitating. Give up. Nechci to mačkat, ale zkus to. Co? What the fuck? Mačkej to. Ale počkej, já mám nápad. Tady je to, tam je ještě jedna místnost, tak tam na mě počkej. A já se za tobou za chvilku dopravím. No a počkej, kde mám teda počkat? Tam, kde jsi, tam, kde seš prostě. Tak jo, já tu počkám. Tady je totiž jedna místnost. A je tady strašně mega lavis, jsou tady creepři, zombici a střelí tady šípy. What the f... Co to dělám? Ale to asi, asi jsem... Asi si co? Asi jsem odpálil. No počkej, hele, tady je beacon. Co jsi odpálil? Vidím, že jsem beacon. Jo, vidím, že jsem beacon. Já jsem se portnul teda zpátky. Tady, hele, koukaj, já vám to tak nějak vysvětlím, jo. Tohle to jsem zmáčkl. No. Vystřelili ty NTčka, tady byly dveře, to odbouchlo. Otevřelo mi to, co jsou k tomuto krásnému beaconu. A ty jsi tady zmáčkl pačku a to se vyplo. Dobré. A beacon se vyplo. Tak jo, takže další úkol splněn. A my pokračujeme. Asi bychom se, počkej, podíváme se tam, ne, ještě. Tam já bych řekl, že tam to bude jenom nějaké, nevím, ne, nechci no, tam moc jít. Jdem tam. Já jdu pěšky, protože já nechci mít lagy. Fakt se ti tam chce jít? Jo. Jí, počkej, přece to... neošidíme diváky. O, faily. Ano. Tak jo, tak ale já si budu muset, ale půjdeš ty, já mám u sebe celkem hodně věcí. Počkej, kde to se? Já tě vidím mimo. No, tak to je asi jenom bug. Utíkám, ale to je minecart. Tak. Sníme tady maso. A jdem, počkej. Let us go. Ví. Tak, a běž. Takže nemačka tlačítko give up. Hele, teď to mám zase já právní. Ne, a já tady mám napsané save game. Jdeme tam. Tak, ale střílí tam šipy, víš o tom? Jo, dig more. Je tady láva. Aha, to je hele, tady... ty jsi měl ten potion, viď? Fire resistance, fire. No, hoď mi to potom proudu dolů, já se vezmu na sebe. Tak počkej, jak po proudu dolů? Já jsem tady, dole. Ty jsi dole? Ani? Já tady stojím celou dobu. Tak počkej, počkej, já mám 42 levelů. Na, tam máš na zemi fire resistance. Děkuji, můj hrdino. Napíš se a můžeš žít, good luck. Já si dám F1 a budu tě pozorovat. Ukážu vám, jaký mám schopnosti v jumpování. No. Hop. Ty vole. No a teď, ne, neskok, teď ještě dobře, ty. Skok. Ještě tři. Ještě dva. Ještě jeden. A jsi tam. Tak, a teď nám řekni, co tam je. Šipy. Šipy. V dispenzerech jsou tady, šipy. Je tady něco se spongeu. Recht brine deactivated. Či asi když... Pravá brána deaktivována. Hele, asi bych měl sejít dolů. Asi bys měl sejít dolů, no. A přeskočit na druhou stranu. Tak jsem to tak máš, fire ohni odolnost, tak to bys mohl skočit do té lávy. No, jenom že já nemám jak víc přece. Aha, no, to bys nevylez, no. Tak můžu znovu pozorovat moje pro skills. Já pozoruju. Ještě tři skoky. No, oh, ještě jeden, ještě oh, dva, ještě jeden. No, oh, a ty poslední a kdybys ho failnul. Who is the best? Left, right. A všiml jsi vůbec, co to, v čem to teďka, do čeho jsi teďka vlezl? Vlezl jsem do nějakého ucha. Jo. Dobré. A to je, to jsou naušnice? Sakra. Tomasino, pomoc. Hele, mě neobírá láva. No, jo, čím to bude. No, a jak chceš teďka vyskočit? To nevím. No, ty jsi dobrý, jestli ti to za chvíli dojde. Nejde příkaz home, ani tp. Proti mě zkus mě, no, ty jsi hostitel. Já to nepůjde, jak se to, tp? Mhm. A kdo první? Koho kam, takže moje jméno a tebe. No ty... Brezina, Tomasina,
Yes! Ne! Počkej znova. díky Tomasino. Ach jo, no. Počkej, to bylo napsáno něco s branama, že jsi nějaký deaktivovali, tak jako. Tak jdem zpátky, give up. Yeah. Třeba se něco stalo. Asi proto to tam bylo. Asi proto to tam bylo, jen tak pro nic, za nic to tam určitě nebylo, ty ještě hoříš pořád, chudáčku. Ty entička tu zůstaly. Nevím, je to... To mi asi moc nepomohlo, co? Fakt. No, ale asi další oblast si necháme do dalšího dílu. Jak dlouho natáčíme? 21 minut. Už? Už tě to hituje, co? Mhm. Ale nehoříš nějak moc dlouho? Jo. No, tak... tady s hořícím Matým se... takže s hořícím Matým se s váma rozloučíme. Ještě mi dělá tady kod na getky a máme 33 kod na getku. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, popřípadě nás můžete podpořit odběrem. Můžete určitě podpořit odběrem i z kanál Mineři, že? Ano. A u dalších videí se s váma loučíme. Rozloučte. Co? Jsi se rozloučil? Jo. Zdu reakci.